Pane profesore, co vás osobně fascinovalo na filozofii jako takové? Co bylo tím osudným a osudovým setkáním? A kdy jste se setkal s osobností, která měla základní význam pro vaše životní nasměrování? Já jsem se setkal s filozofií jako asi každý daleko dříve, než jsem věděl, co to filozofie je. A pro mou myšlenkovou orientaci asi byl nejdůležitější Rádl, když jsem brzy po té, co umřel, už v následující rok, dostal do ruky jeho útěchu a za pomocí ještě jedné přítelkyně, která diktovala, tak jsem to celé přepsal na stroji. A ještě několik let potom jsem vůbec neměl v úmyslu filozofii studovat. Já jsem původně začal jako matematik a na matematiku na Přírodovědskou fakultu jsem tehdy ještě nerozdělenou, jsem šel spíš proto, že jsem byl nadšenec pro symbolickou logiku a to se nikde nepřednášelo. Měl jsem za to, že ta volba je vhodnější než jít přes filozofickou fakultu. Pak se ukázalo, že tomu tak není na filozofické fakultě. Hned několik filozofů přednášelo logiku, tak jsem přešel a čirou náhodou jsem také zašel, zapsal jsem si přednášky jakéhosi soukromého docenta. Chodili jsme do Břehové ulice, tam jsme četli Logische Untersuchungen a najednou já jsem zjistil, že to je přesně to, co potřebuju, co chci dělat, že to není ta symbolická logika. Tedy svým způsobem předěl nastal, když jsem na filozofické fakultě začal poslouchat Patočku a náhle jsem rozpoznal, že to není to, co jsem chtěl dělat, že to byl omyl. Ovšem už Patočka sám, i když vyvolal tento předěl, toto nové rozhodnutí, tak vlastně nezvládl ten obrovský vliv, jaký na mě měl ten Rádl, když ještě jsem vůbec nevěděl, co to je filozofie. Takže já jsem zůstal věren Rádlovi, ale abych rozpoznal, co v tom Rádlovi je tak důležité, k tomu mi musel dopomáhat Patočka. Když se někdo rozhoduje pro filozofii jako pro obor, bývá zrazován, jde o něco nepraktického, nežádoucího, proč? Tohle je má osobní zkušenost. Moji rodiče byli dosti deprimováni, když jsem jim ohlásil, že jsem přešel z přírodovědecké fakulty na filozofickou a že dokonce na té filozofické fakultě se chci zabývat samotnou filozofií. Pochopitelně, protože to byl velký obor, tehdy bylo nutné studovat dva obory, tak jsem si musel jako vedlejší obor vzít ještě něco jiného, tak to byla sociologie. Ale ta se brzo zlikvidovala, takže já ji sice studoval, ale nikdo ji pořádně nepřednášel. Moji rodiče byli zdrceni, co budu dělat. To je otázka, která stojí před každým adeptem filozofie i dnes. Zatím situace vypadá tak, že obecně se má za to, že filozofie je k ničemu, že to je jakási taková estetická zrůdnost, že někdo je k tomu nějak založen a má v tom radost, tak snad se mu to může povolovat, ale jinak ta společnost si to může dovolit jenom, když má velké přebytky. Tohle to opravit, to bude úkolem příští generací a nepůjde to snadno. Co byste vzkázal zapáleným mladým filozofům? No především, že si musí být vědomi toho, že k filozofii člověk musí mít velké nadání. Za druhé musí být přesvědčen, že to zrovna musí on dělat, že tedy to není jenom taková otázka, co lepšího dělat. To musí být taková vnitřní nutnost, taková takřka posedlost. A za třetí, že to je, nebo by měla být obrovská radost. Takže člověk si nesmí zvolit tento obor, protože to je nějak ekonomicky výhodné. To totiž není. Jste jistě často dotazován v tom smyslu, co si myslíte o konci filozofie. No tak já si myslím, že to je spíš bonmot. Kdo zná dějiny filozofie, ví, že těch konců filozofie bylo už celá řada a že ten náš dnešní, o kterém se už nějaký čas mluví, že je asi 15. nebo kolikátý, a že tedy to nemůžeme brát jako konec, je určitý konec, vždycky konec, když se s něčím začíná. Když se s ničím novým nezačne, ve filozofii i jinde,
No tak to staré stále skomírá, skomírá, ale přežívá. Teprve nový začátek tomu učiní konec. Jak je to podle vašeho názoru s filozofií v postmoderní době? To je otázka, co to je postmoderní. Na jedné straně je tady takový zážitek, zkušenost. My všichni, nebo naprostá většina lidí, už se dnes necítí doma v té době takzvaně moderní, což je druhá polovina novověku. My už dneska nemáme ten dojem, že jsme moderní lidé. Jsme mnohem kritičtější ke své modernosti a tím i k modernosti vůbec, než tomu byli ještě naši otcové nebo praotcové. Ale vymezit, co to je postmoderní, se zatím nikomu nepodařilo. Výsledek je, že v tom je strašný zmatek a ti, co se k postmoderní tradici nebo postmodernímu hnutí hlásí, tak nemají, zdá se, vůbec chuť to vymezovat. Oni jsou rádi, že to je ten myšmaš. A po té stránce já jsem stanovil sám sobě a vnucuju tedy tím, že to formuluji, tak to vnucuju také těm druhým. Co to je moderna? Řekl nejvyostřeněji Nietzsche. Prohlásil, že to je nihilismus. Není to ten nihilista Nietzsche. Nýbrž Nietzsche je ten špion, který vyzradil, že modernita je nihilismus. Jestliže chceme tedy se nějakým způsobem vymezit jako lidé, kteří už se nepovažují za moderní, k tomuto nihilismu, no tak pak postmoderna znamená postnihilismus. A postnihilismus má jenom dvě možnosti. Buď je to nihilismus, který už zapomíná sám na sebe a je mu všechno jedno, a to je ten takzvaný postmoderní směr, který vidíme všude, a nebo to je postnihilismus ve smyslu překonání nihilismu. V tomto smyslu, v tomto druhém smyslu, já sám sebe chápu jako postmoderního. Pane Hejdánku, vy jste křesťanský filozof. Jak jste prožíval různé tíživé životní situace jako křesťanský stoik? Já jsem daleko každému stoicismu a navíc mám dojem, že ten termín křesťanský stoicismus, že je vlastně kvadratura kruhu. Křesťanství sice má jisté období, asi stoicismus měl jakýsi druhotný vliv také na křesťany, ale základní rozdíl vidím v tom, že křesťan nepovažuje za svou zásadu tu řeckou ataraxia, tu neotřesitelnost, to, že se nesmí nechat vyvést z míru ničím, že ke všemu prostě má jenom takový chladný intelektuální vztah. Já myslím, že po této stránce teda křesťanství je něco úplně jiného než stoicismus, že to je už v té základní věci, že Ježíš trpěl, že se modlil, aby kalich hořkosti byl od něho odvrácen, že se potil potem krvavým, to by se stoikovi nemohlo stát. V tomto smyslu myslím, že tedy ten stoicismus není zcela případný. Jinak ovšem samozřejmě je něco také podobného, to jest, že křesťan, a já si myslím ovšem každý člověk, že se chová jako nezletilé prepubertální dítě, které si stěžuje na to, do jaké situace se dostane, křičí, brečí, steká se, dupe nohama, místo aby reagovalo přiměřeně. Člověk, který má podmínky, který chce si vybírat situaci, do které se narodí a v které žije, no to je člověk nedospělý. Dospělý člověk bere situaci, jaká je, na vědomí, ale to neznamená vůbec, že se tomu má přizpůsobovat. To neznamená, že si nechá tou situací diktovat. Jenom může mít situaci lepší nebo horší, musí přijmout a zachovat sám sebe, respektive přesněji řečeno, musí se sám sebou stát v jakékoliv situaci. Pane profesore, jaký to má dopad, když se člověk chce obejít bez filozofie? No, výsledek je poměrně jednoduchý a žalostný. Totiž, že má filozofii, o které neví, a že ta filozofie je hrozná. Děkuji vám a naschledanou. Naschledanou.